díky autonehodě. A je to hotové. Teď už jenom čekat. Ukradli lupiči 1 000 000 korun. Jestli mi do 2 dnů neseženeš ty prachy, tak všechno bráskou pízlu. Případu se ujímá major Bárta. Pachatelé museli být dopodrobně informováni. Proč jste nám utíkal? Já nevidím jediný důvod, proč by vše nemělo jet dál podle plánu. Kdo přichází před půlnocí? Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.